Vypněte jednotku a mírným roztažením na spodních stranách sejměte kryt. Vyjměte pravý filtr a kryt elektroniky. Odpojte ventilátory. Následně vyšroubujte 6 imbusových šroubů a opatrně sundejte ventilátorový díl. Vyjměte výměník a pořádně ho z obou stran propláchněte vlažnou vodou bez chemických přípravků. Nechte vodu vykapat. Vložte výměník zpět a vraťte ventilátorový díl. Zapojte ventilátory. Zašroubujte šrouby zpátky a vraťte krytku na elektroniku s filtrem na příslušné místo. Nakonec nasaďte kryt a zapněte jednotku. A máte hotovo.